Ahoj, já píšu písničky už poměrně hodně dlouho a jak to vypadá, tak umělá inteligence nás teďka kompletně nahradí. Tady čtu spojení hudby a umělé inteligence nabízí zajímavé možnosti a přináší inovaci do hudebního průmyslu a tvorby hudby. No tak se na to podíváme. Vybral jsem si aplikaci Boomy, tak pojďme na to. Tak tady to máme. Create a song. Vybrali jsme si custom, to znamená, že si sami můžeme zvolit, jaký styl si budeme přát. Stylů je tady poměrně hodně. Možná ten vintage. OK, zvolíme vintage styl. Music instrument acoustic, drum acoustic, bicí a super clean jako mix. Dobře, a teď create a song. Tak jak vidíte, už se to vaří, už se to vaří a už to máme tady. No to jsou věci. No uvidíme. No. A tak tohle to je jenom zatím doprovod, ale pak tady máme ještě další možnost, že můžeme přidat hlas. Stačí jenom namluvit text a aplikace nám to celý zhudební. Tak já jsem si vybral jeden ze svých textů. Je to, jmenuje se to Marta. Má to být ve formátu WAV. Zní to, musím si už najít boudu nebo třeba přístřeší co nejdále od ruku čmoudu, tam, kde tolik neprší, slunce, voda, vánek, moře, palmy, pláže, horký vzduch a tak dále a tak dále. To je ten český text. No a teď nechme Boomy, ať nám z toho udělá písničku a uvidíme, jak se popere s českým textem. Musíme zase chvilku počkat, než aplikace vytvoří písničku, ale už se tam něco vaří. Vocal recording. Ano. A zdá se, že už jsme blízko. A už je to uploading. Tak vida. Poslouchejme. Já vám teď pustím, jak jsem tu písničku nahrál ve studiu. No, je to trochu rozdíl, poslechněte si to.
tak mám takový pocit, že nás umělá inteligence tak úplně nenahradí, že není nad studiovou nahrávku. Ale možná, že to je moje vina, že neumím ty aplikace ještě tak úplně dobře používat. No, udělejte si o tom svůj vlastní názor. Rozhodně stojí za to zkusit. Takže zatím ahoj a zase se brzy uvidíme.